Zdravím všechny, já vás vítám u tohohle videa a tohle video bude po dlouhé době Q&A. Před pár týdny jsem se vás zeptal na mém Instagramu, jestli na mě máte nějaké otázky a já jsem některé z nich vybral a dneska si na ně odpovíme. Já se budu koukat tady takhle dolů, protože ty otázky mám vypsané v počítači, tak jenom abyste nebyli zmatený, proč koukám takhle dolů. Tak jo, a hned první dotaz tady mám. Ahoj, ako trávíš letné prázdniny a poznáš vůbec nudu? Tak já udělám vlastně takovou rekapitulaci mých prázdnin, protože prázdniny jsou takřka u konce. Pro mě to bylo hrozně zvláštní, protože tím, jak samozřejmě ještě několik měsíců před tím, před prázdninama byly, dejme tomu, korona prázdniny, ale prostě nebyly to prázdniny, protože třeba my jsme měli jako spoustu úkolů v rámci školy, ale bylo to prostě hrozně zvláštní, protože vlastně máte jako, jste doma, máte tu volnost, ale vlastně máte strašně moc úkolů a tak podobně. Začátek těch prázdnin rozhodně nebyl jako, no tak vlastně jako pokračuje to, co jsem teďka tady 2 měsíce zažíval, to rozhodně ne. Pro mě prázdniny byl fakt takový jako oddych, protože já jsem se úplně nemoc dobře adaptoval na tu školu takhle na dálku a do toho se prostě stalo, já jsem nerad jako babrám, dejme tomu v minulosti, i přesto, že to je prostě pár týdnů zpátky, ale prostě stalo se spoustu náročných věcí, který spolu s tím tlakem a stresem, který jsem měl v rámci té školy, to bylo prostě náročný, nechci tady se o tom moc bavit, litovat se. Takže pro mě opravdu začátek prázdnin byl fakt až jako taková revoluce. Vlastně to, co všichni zažívali v karanténě, že jako odpočívali, že si dělali úklid doma, že se zaměřovali na sebe, tak to přesně já jsem mohl začít dělat po té karanténě. Ale pak jsem se dost zaměřoval i na YouTube, hodně jsem přemýšlel nad tím, kam posunout tu tvorbu. Si myslím, že mi to neskutečně pomohlo, takhle ty prázdniny. No a pokud byste chtěli vidět takovou ochutnávku z jednoho týdne z mých prázdnin, tak moje minulý nejnovější video, jmenuje se Já versus léto, tak tam mám zdokumentovaný takovej můj týden letní a to video je moc fajn. Jdeme na další dotaz a dotazů tohohle typu tam bylo asi tak 35, tuším fakt jako bylo jich tam hodně a to je, že kolik jsem měl partnerů, jestli jsem single, jestli mám vztah, jestli jsem měl vztah, jestli hledám nějaký vztah a tak podobně. Já jsem nikdy žádný vztah neměl, nikoho nehledám a vlastně ani nechci vztah, což si myslím, že v rámci mýho věku, což mě 16, a to se taky hodně ptáte, je mi 16, tak je docela, ne že vzácný, ale hodně lidí to tak nemá, myslím si, že všichni hrozně chtějí vztah, což je samozřejmě pochopitelný. Pro mě to není v mý pozici, protože já mám spoustu nevyřešených věcí ještě v mém životě, až vlastně teď se dostávám ke konci uzavření mojí, dejme tomu nějaký minulosti, až teď se začínám prostě zaměřovat a pracovat na té budoucnosti. Takže v mý pozici by vlastně teďka bylo hrozně nezodpovědný si někoho, nějakýho partnera prostě brát do života. Protože já prostě nemám vyřešený věci, které jsou nezbytně nutné ke kvalitnímu vztahu, což znamená jako třeba, já nevím, sebehodnota, nějaký sebevědomí, dejme to nějaká sebeláska. Ten vztah by si myslím, že nebyl vlastně zdravý a to já nechci, protože nechci ubližovat sobě a nechci ubližovat někomu dalšímu. Mít rád sám sebe, abych mohl mít rád někoho jiného. Vždycky, když někomu tohle říkám, tak většina lidí to chápe, ale hodně lidí se mě i ptá, jestli to není jako moc běh na dlouhou trať, tak to rozhodně není. Hodně lidí to takhle se snaží pochopit, ale to rozhodně ne. Tohle není, samozřejmě, práce na sobě je věc na celý život, ale já jsem udělal obrovský kus práce za cirka 2 roky, takže a už teď to vidím, takže si myslím, že do té dospělosti si myslím, že už dojdu k tomu, co je teď mým cílem a to je být aspoň ze základu opravdu jako kvalitní a v pohodě člověk. Takže to jsem jenom chtěl takhle specifikovat. Dobře, hodně lidí si to plete s tím, že chci být dokonalý a tak a o tom to vlastně vůbec není. A jsem takhle s tím spokojený a takhle to mám zpracovaný. Tak mi schválně dejte vidět, co si o tom myslíte. Pokračujeme na další dotaz. Další otázka, kdy nejčastěji nakupuješ oblečení, tady těch dotazů tam bylo taky dost. A teď tady mám trošku další, který se k tomu ale pojí a to je téma fast fashion. Snažíš se jí omezit, co se týče tvého šatníku, oblíbený lokální brand/produkt. Já bych asi nejdřív začal
s tím, co je fast fashion pro lidi, co neví. Takže fast fashion, je to jako hrozně rozsáhlý téma, ale dejme tomu, že nějak se budu snažit jako to laicky popsat. Každopádně fast fashion, jak už z názvu vyplývá, rychlá móda. My jako zákazníci tvoříme dost velký tlak na řetězce s oblečením, jelikož žijeme v neskutečně rychlý době, což jde v ruku v ruce s tím, že se mění hodně často trend. Takže řetězce, aby prodávali co nejvíc samozřejmě lidem, aby měli co nejvíc peněz, tak musí udržovat tempo s těma trendama, který tím, že se mění hodně často, tak to znamená, že oni musí vyrábět obrovské množství oblečení za hodně krátkou dobu. A další věc taky, aby to oblečení bylo co nejlevnější pro toho zákazníka, protože když si prostě kupujete každý měsíc jako hodně věcí, tak samozřejmě za to chcete zaplatit co nejméně. Takže co dělají řetězce, které ne že podporují tady tu fast fashion, ale fungují na bázi fast fashion, tak dělají to, že mají továrny v Bangladeši, kde jsou ti pracovníci, kteří šijou to oblečení a vlastně šetří, na čem se dá. Šetří na jejich výplatách, které většinou ani nestačí na to, aby oni se uživili. Ti pracovníci, kteří šijou to oblečení pro nás, který vlastně přijde zase sem, jsou to většinou rozvojové země, takže třeba Bangladeš, Afrika a tak podobně. Jak už jsem říkal, šetří na čem se dá. Takže na výplatách pro ty pracovníky, kteří šijou to oblečení, šetří na těch továrnách, ve kterých se to vyrábí, což znamená, že oni to tam dělají úplně v úděsných podmínkách. Další věc, aby mohli co nejvíc produkovat toho oblečení, tak musí potřebujou co nejvíc materiálu, což znamená, dejme tomu, teda pokud je to něco kvalitnějšího, tak třeba bavlna, tak aby vyrostla samozřejmě co nejdříve, tak používají strašně moc pesticidů, který se samozřejmě dostávají na kůži a na ruce těch pracovníků, oni to inhalují a tak podobně. Další věc, ty chemikálie samozřejmě strašně a neskutečně ničí planetu, protože to se dostává do podzemních vod, do půdy, do vody, kterou pak pijou a nebo v ní perou a tak podobně ty pracovníci, kteří tam žijou, protože tohle všechno se děje vlastně jako v jejich městech. A další věc, velmi často tam pracují i děti, místo toho, aby byly ve škole, tak šijou prostě třeba s jejich maminkou, aby se uživili a aby vlastně přežili. Nejšílenější je, že samozřejmě nikde se o tom nepíše, protože to je všechno v rámci biznesu. Já jsem se o tomhle tématu poprvé dozvěděl, když jsem se podíval na dokument, na který jsem dostal doporučení na Insta Stories od Terryho Danový, a ten dokument se jmenuje True Cost. Rozhodně se doporučuji na něj podívat, protože mi to neskutečně otevřelo oči a tam vlastně uvidíte to, co jsem teď říkal, a mnohem víc. Jsou tam záběry přímo z těch rozvojových zemí, kde mají tady ty řetězce továrny. Já si myslím, že i jako pro ně, jako pro firmy je prostě náročný i to dělat jinak, protože samozřejmě pak už nebudou mít tolik zákazníků, jakož prostě to oblečení bude dražší. A jedině, jak můžeme pomoct tomu, aby se to změnilo, aby se ta fashion industry prostě změnila, tak je nakupovat prostě víc vědomě a opravdu podporovat ty lokální designery, ty návrháře. A myslím si, že obecně strašně moc nakupujeme oblečení, úplně zbytečně, a byl jsem to i já jsem strašně moc nakupoval a vlastně to oblečení jsem pak třeba měl jenom dvakrát na sobě, protože se mi samozřejmě zase přestalo líbit, takže teďka já pokaždý, co si jdu něco koupit, tak přemýšlím nad tím, jestli to opravdu budu nosit, jestli opravdu je to něco, co chci mít ve skříni, a jestli ten produkt, který já si kupuju, tak jestli pochází vlastně z dobrých poměrů, jestli člověk, který to pro mě vyrobil, tak jestli za to dostal řádně zaplaceno, jestli látka, ze který je vyroben ten kus toho oblečení, tak jestli je kvalitní a jestli neničí naší planetu tím, že jsou v ní pesticidy, a když to tričko nebo nějaký ten kus oblečení budu prát, tak jestli se nebudou ty pesticidy uvolňovat do vody, kterou pijem, a tak podobně. To všechno prostě spolu souvisí a myslím si, že lidi by měli víc otevřít oči a nebejt tak lhostejný vlastně ke svým krokům a ke svým dopadům na tuhle planetu. Abych se vrátil k tomu, jak jsem vlastně začal tady ten kus. Já jsem teďka počítal, když jsem zpracovával tady ty otázky, že 7 měsíců jsem si koupil všechny věci, které jsem si koupil teď za 7 měsíců, tak byly jenom ze second handu a byly to 3 košile a 3 kalhoty. Což si myslím, že je docela dobrý skóre, když já se nechci považovat za nějakého jako fashion instagramera, ale
v rámci toho, co dělám, tak prostě oblečení je obrovskou součástí. Nejlepší na tom je to, že mám obrovskou radost z těch věcí, protože tím, že jsou ze second handu, tak jsou prostě originální. Další věc, pomohl jsem vlastně tomu trhu s tím oblečením tím, že to oblečení se třeba nevyhodilo nebo nespálilo a dám mu vlastně druhou šanci. A hlavně to opravdu nosím. Je to prostě další věc, která mě vlastně činí spokojený. A myslím si, že to začíná fakt malýma krůčkama. Každý jedno prostě nekoupení nějakého trička udělá obrovský rozdíl, takže je to všechno a jenom na nás. A pokračujeme na další otázku. A nebo ještě počkat, ještě vlastně jsem nezodpověděl na to, že kdy nejčastěji nakupuju oblečení, na to se mě hodně ptáte, jaký second handy bych vám doporučil. Moje nejoblíbenější second handy jsou #1 Textile House. Je to, nechci říkat, že hrabárna, jako všechno ve smyslu toho, že to oblečení musíte opravdu se na to soustředit a hledat, abyste tam našli dobrý kousek. Tak to myslím. Musíte tam opravdu strávit nějaký čas, abyste to našli, ale o to víc, pak z toho máte radost a že najdete něco, co se vám líbí. Tak zbožňuju Enter the Address, která teďka bohužel kvůli koroně na čas zavřela. Myslím si, že se budou znova otevírat, nejsem si jistý. Tam vlastně nejvíc kupuju kalhoty. A pak hodně a hodně slýchávám o 1981 second hand, doufám, že se to tak čte, který mi psali na Instagramu, musím odepsat. Takže o nich slyším ze všech stran neskutečnou chválu, takže tam určitě, jako nevyzkoušel jsem to, nevyzkoušel jsem je, ještě jsem u nich nebyl, ale co jsem viděl nějaký fotky, tak to vypadá super. Další dotaz tady mám docela tematicky, protože se nám blíží první září a je to, jaká je pro tebe umělecká škola, jak by si zhodnotil celý školní rok, jakoby teďka budu nastupovat a celkem se toho bojím. Tak já úplně nevím, jestli můžu jako relevantně hodnotit školní rok, protože můj první školní rok probíhal, a vlastně všech školní rok tenhle rok probíhal velmi zvláštně kvůli koronaviru. Dejme tomu, že budu hodnotit první půl rok. Je to opravdu náročný, ale to si myslím, že prostě všichni budou mít u přestupu na střední školu, že to je prostě náročnější než základ. Já si myslím, že ještě před nástupem na uměleckou školu by si ten člověk měl uvědomit, jestli ta škola je opravdu pro něj, protože hodně lidí si na ty umělecké školy stěžuje. A já to mám prostě tak, že já to beru, že prostě třeba ano, někdy tam jsme do pěti, ale máme třeba 5 hodin focení a je to prostě věc, která mě neskutečně baví a baví mě v ní se posouvat a baví mě vidět můj posun. Prostě ano, strávím tam spoustu času, ale jinak se to nenaučím. Jak bych teda zhodnotil celý ten školní rok, tak dejme tomu ten půl rok. Myslím si, že jsem to trošku podcenil, vím, kde vychytat ty mouchy, myslím si, že hodně jsem si nechci říkat nabil pusu, jako nestalo se nic jako převratného v té škole, ale bralo mi to strašně moc energie, samozřejmě, protože jsem tam prostě byl celý den, ale už teď vím, že to bylo částečně a z větší části, buďme upřímní, i jako z mýho postoje. Já jsem prostě třeba neměl úplně dobře rozplánovaný čas a pak jsem prostě byl ve stresu, protože jsem to dělal na poslední chvíli. To je vlastně celý můj další půl rok ve škole v koronakrizi. Prostě já jsem si to špatně naplánoval a pak prostě pár dnů před uzavíráním známek jsem byl v totálním psychu. Podepsal se to špatně na mém zdraví, protože prostě negativní emoce způsobují nemoce. Myslím si, že hodně lidí třeba kritizuje výběr své školy i přesto, že oni dělají spoustu věcí špatně. Musíš vědět, že do toho dáš prostě 100%, protože to je prostě škola, kterou jsi vybral a je to obor, ve kterém se chceš zdokonalovat. Je klidně možný, že zjistíš, že ta škola není pro tebe a je to úplně v pořádku. Mně lidi totiž taky mění ty školy a prostě není schopno udělat tu sebereflexi v tom smyslu, že třeba si říct, hele, a jako nebyla třeba moje chyba, nebyla nějaká věc mojí chybou, jako z mojí strany, dělal jsem to, že jsem té škole nevěnoval tolik, že jsem prostě netrénoval určitý věci, které jsem měl trénovat. Pokud máte nějaký ten batůžek nedostatku, který se vám podepíše na nějakém studiu v nějaké škole, tak to, že nevyřešíte ty věci, ten batůžek těch nedostatků, jestli neotevřete a nevyřešíte je a nezvědomíte si je,
a nezačnete na nich pracovat a neuděláte tu potřebnou sebereflexi, tak ten batůžek těch nedostatků si znova vemete do té další školy. Pokud teda třeba bude jednodušší a budou tam netolerovat, ale budou vám tam procházet tady ty věci, tak dobře, fajn, máte jakoby štěstí, ale není to dobrý, protože pak se to zase přenášíte do zaměstnání a pak do různých vztahů určitý ty věci z toho. Takže ono to je prostě všechno propojený. Měl jsem třeba i nějaký jako zdravotní problémy fyzický z toho, že ty dopady mý neschopnosti srovnání si a zorganizování si času, tak mi dělali nedobře v té škole, že třeba ty výsledky nebyly takový, jaký já jsem chtěl, tak pak se to podepsalo na mém fyzickém zdraví. Rozhodně, pokud jdete třeba na můj školu, a myslím si, že to je úplně jedno, moje škola se jmenuje textilní škola, ale nejsem tam na textilu, jsem tam na ateliéru nových médií na oboru, a tak pokud jdete prostě na uměleckou školu, tak musíte umět kreslit. Já fakt se snažím pracovat co nejvíc na mém kreslení, úplně to nejde, ale je to zase o cviku. Vybrat si správný obor, to si myslím, že jako ani snad nestojí za řeč, ale divili byste se, kolik lidí si mi třeba stěžovali, když jsme se jako bavili třeba mezi spolužákama, že nejsou úplně spokojení na svém oboru, že když viděli, že měli třeba od toho jiný očekávání, tak jo, to taky, jít na den otevřených dveří, zjišťovat si různé informace od žáků, který už třeba dostudovali nebo tam studujou, co by doporučili, a prostě hledat jako informace, vlastně nebýt jako líný. A dáme poslední dotaz, takový nějaký jednodušší. A to je třeba, že jestli si necháš svoje auto, až ti bude 18. Já prostě, mně přijde, že skoro takřka v každém mým videu je prostě to auto, ale já ho zbožňuji, já prostě miluji řízení, mám z toho obrovskou radost, každý den si sedám do toho auta úplně natěšený, jak prostě prosvištím všechny zatáčky a tak podobně. Tak jestli si nechám moje auto, tak až mi bude 18, tak nenechám, že to auto není moje, já ho mám půjčený v rámci spolupráce s lyžiérem, takže si ho vlastně jako technicky ani úplně jako nemůžu nechat, jediný co, tak bych se od nich mohl odkoupit nebo si koupit prostě jiný model. A mimochodem by mi ani úplně nevadilo se nechat po 18 do města, protože do města je to auto super, jakože to parkování, to auto je ještě menší než smart, prosvištíte prostě všechny zatáčky, když jsou zácpy a potřebujete třeba změnit pruh, nebo i když nejsou zácpy, prostě potřebujete změnit pruh, tak všude prostě prosvištíte, to auto je maličký, když je někde nějaký zúžení, tak prostě šlapnete na plyno, no to vystřelí, hezky se zařadíte, je to prostě skvělý, je to jak motokára prostě na silnici, a zároveň i když je hrozně malý, tak převezete dva lidi úplně v pohodě, kufr to má veliký, má to prostě malou spotřebu a vlastně je s tím sranda řídit. Tak jo, to je všechno pro tohle video, já doufám, že se vám líbilo, že nebylo, dejme tomu, třeba moc náročný. Sledujte mě na Instagramu, jsem tam teď dost aktivní, a třeba i na Twitteru, tam úplně nejsem aktivní, ale jednou za čas tam napíšu nějakou zajímavou věc. Tak jo, užijte si poslední dny prázdnin, přeju vám, aby se vám všechno vyvedlo v rámci školy, abyste nastoupili pravou nohou, nebo jak se to říká, aby se vám povedl tady ten školní rok. A doufám, že to prostě pro všechny bude co nejsnazší a tak. Tak se mějte krásně, moc děkuju, že jste se podívali na tohle video, doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte mi dát like a odběr, mějte se krásně a my se uvidíme u dalšího videa. Tak se mějte, ahoj.